číselný obor 0 až 100, strana 9, cvičení 4, přečteme si zadání, vypočítejte. První sloupeček jsou obyčejné příklady na sčítání a odčítání. Nepomáhám. Tohle už musíte zvládnout stoprocentně sami. Druhý sloupeček. Tady vám trochu pomohu. Od kterého čísla odečtu sedmičku, abych dostal rozdíl 75? Vím, že tady mě Pomůže sčítání. Takže v hlavě si vypočítáme jaký příklad. 75 plus 7 rovná se? Ano, správně, 82. Zkontrolujeme? Ano. Ke kterému číslu? Přidám pětku, abych dostal součet 71. Ke sčítání mi pomůže odčítání. V hlavě si pomůžu příkladem. 71 minus 5 rovná se 66. Zkontrolujeme. Ano, takže tady vám pomůže. Co? Zpátky vám pomůže. Sčítání. Tady vám zpátky pomůže odčítání. Jdeme na třetí sloupeček. 79 plus kolik rovná se 85? Je to přes desítku, čili do jedna, potom ještě 5, čili plus 6. Ano. 94 bez kolika rovná se 89? Je to přes desítku, takže do 94 a od 90 ještě 1, bez pětí. Čili, když je to přes 10, klidně si pomozte tím rozkladem, dopočítejte k desítce a potom přes desítku k číslu. Následuje. Tak, tady nejdříve něco musíme vypočítat. Tohle je 68 a do 72 chybí. Do 70, do 72, ano, 4. Vypočítám 64 a ju do 76. A do 71 ještě jedna, takže 7. Nepomáhal jsem, pomáhá sčítání, pomáhá odčítání, pomůžete si do počítávání přes desítku, vypočítáte to samé jako předchozí sloupeček, čili vy už jste zkušení počtáři, takže dejte se do práce a držím hodně palce.